My. Jsi si jistá? Naprosto jistá. Aktivovala jsi úklidové roboty? Aktivovala. Dala s králíkům? Dala. Vypnula jsi hořáky na sporácích? Tak vypla nebo nevypla? Přeji hezký den všem příznivcům počítačových her i náhodným projížděčům televizních kanálů, kteří si nás zapnuli v naději, že snad uvidí nějakou novou sérii Star Trek. Bohužel, Star Trek se před chvílí rozpadl. Co tedy uvidíte? Recenze, reportáž a také našeho hosta. Dnešním hostem ve studiu je Mikoláš Tuček alias Tukan, herní novinář, současný šéfredaktor časopisu Skóre. Ahoj. Ahoj. Kde bereš nějaký témata pro svou novinářskou práci? No tak asi by bylo příliš troufalý říct, že to vymýšlím sám. Prostě je tam velmi slušný tým, máme teďka a na pravidelných, nechci říct poradách, spíš takových schůzkách, neformálních spíš, přemýšlíme co a jak, co dál, co udělat lepšího, přemýšlíme nad tím, co se nám nepovedlo. Mikuláš si sebou přinesl do studia hru Heroes of Might and Magic 4. Proč jsi vybral právě tuhletu hru? Za prvý proto, že to je jedna z mých nejoblíbenějších, za druhé proto, že stále ještě slýchávám takové ty názory o té škodlivosti těch her, tak jsem chtěl říct takovou nenásilnou, laskavou strategii. I když na druhou stranu musím uznat, že i v ní občas umře někdo, někdy třeba 1000 kostlivců najednou, což ale už k tomu patří. Jsi fanouškem celé téhle série? Určitě. Je to jedna z mých nejoblíbenějších a strávil jsem nad ní tolik času, že kdyby to věděli moji rodiče, tak by mě asi nepochválili ani. Já mám tuhletu sérii taky moc rád, proto si nemůžu odpustit možná jednu takovou zasvěcenější otázku. Hrozně se diskutovalo o tom, jestli ta 4 je lepší než Heroes of Might and Magic 3. Chtěl bych znát tvůj názor. Nestrávil jsem nad ní tolik času, abych pravdu řekl, a nechytla mě tolik. Na druhou stranu možná je to už tím, že jsem trochu tou sérií unavený a tu trojku jsem hrál opravdu hodně. Ale je tam spousta příjemných zjednodušení, které určitě jako za který musíme zatleskat, ale mě třeba už jenom ta grafika mě přišla ve trojce roztomilejší. Vesmírné koráby, záblesky protonových zbraní, mezihvězdné skoky, ale i vůně peněz a touha pomoci. To vše nás čeká v následujícím preview. Dlouhý vývoj dospěl do zdárného konce, a tak si pojďme ještě před recenzí, která se jistě objeví v některém z následujících dílů Gamepage, o této nadějně vypadající hře něco povědět. Freelancer je zjednodušeně řečeno velice vyspělou inkarnací legendární hry Davida Bravena a Jana Bella z roku 1984, kterou mimochodem začali vyvíjet ještě během svých studií na Cambridgeské univerzitě. Freelancer má vizáž moderní hry se vším všudy. V ukázkách se navíc rýsuje velice výrazný příběh. Zdá se, že hra nestratila nic z kouzla původního Elite a navíc to vypadá, že bude velmi pečlivě odladěná. Ocitáte se v kůži vesmírného pilota uprostřed rozlehlého vesmíru, a to navíc v napjaté době, kdy si jeden musí dát pozor, aby mu pirátské torpédo nezadalo ke vzniku pojistné události. Můžete létat ve vesmíru, vydělávat si peníze jako kupec, který na jedné planetě levně nakoupí a na jiné draze prodá. První dojmy ze hry jsou veskrze dobré. Freelancer se jeví jako velice chytlavá věc, a tak nám nezbývá, než se těšit na plnou verzi. Mohou lidé vytvořit počítačovou hru a přitom se osobně nikdy nesetkat? Odpověď přináší naše reportáž. V hlavní roli Fallout. Vy jste se nechali inspirovat sérií her Fallout. Co všechno jste si z této série, z tohoto světa vzali? Tak především je to příběh a grafická podoba hry. A snažíme se dodržovat i skutečnosti, které vyplynuly z hraní původních dvou her. Ta hra se jmenuje Fallout Tycoon a odehrává se v prostředí postnukleární hry Falloutu. Je tam někdy v letech 23. století. Hra je to budovatelská s prvky role-timových strategií. V tomto světě došlo k nukleární válce, takže je značně zničený a z toho vyplývá také to prostředí. Fallout Tycoon je zaměřen především na budování města.
ale je tu možnost i vysílat svoje vlastní jednotky na nepřátelská města. Takže to je ten real timeový prvek. Takhle, jak jste tady vy dva, jste kompletní tým, nebo na řadě dělá ještě víc lidí? Na řadě dělá ještě další lidi, především další dva a potom ještě asi pět lidí se z části podílí, ale nějak výrazně. A odkud jste? Tak z celé republiky, dokonce jeden člen týmu je ze Slovenska. A dohromady jsme se vlastně dali přes internet po tom, co jsem uveřejnil informace o ře, tak se postupně přidávali další. Vy se tak docela vzájemně doplňujete, vy jste si to nějak cvičili, tu řeč. My se vidíme dneska první den. Takže vy jste se doteď nikdy neviděli? Asi před půl hodinou poprvé. Závěrečné shrnutí. Hra Fallout Tycoon bude freewareová a těšit se na ní můžete do hlavních prázdnin. Jaké to je prožít život bez slunce v podzemí rozsáhlého labirintu chodeb? Kdo má zájem, exkurze do pravého dungeonu začíná. Nic hloupějšího, než postavit hrdinu se ztrátou paměti do role zachránce světa, už snad ani vymyslet nejde. Přesto je Arx Fatalis příjemnou ozvěnou dávno zapomenuté hratelnosti. Ale po pořádku. Nad královstvím Arx se snáší temnota a není to jen nějaká hloupá metafora. Slunce totiž začalo pomalu pohasínat a tak se všechny doposud svářlivé národy museli spojit a vybudovat podzemní říše, do nichž by se mohli uchýlit. Jakmile se ovšem situace trochu uklidnila, pustili se do sebe s novou zarputilostí. Odkud si z hlubin navíc proniká do chodeb podzemního království Arx tajemné zlo? To všechno jistě nepomáhá mladému, ledva 16-letému králi, který má Arxu vládnout. Kdo ví, možná pomůže ten, který se právě probouzí kdesi hluboko, v temných kopkách, aniž by věděl, kdo je, kde je a jak se tam sakra dostal. Neznámým hrdinou s amnézií je pochopitelně hráč a tam dole s minimem informací začíná jeho, váš příběh. Alfou i omegou každého dungeonu jsou postavy a jejich vývoj. V Arx Fatalis ovládáte jediného hrdinu a to bez možnosti volby povolání, což ovšem vůbec nevadí. Teprve během hry si ho vyprofilujete tak, aby byl buď to k boji, nebo k magii, anebo jen k prosté šikovnosti. Trochu těžkopádně se hned od počátku jeví ovládání. Pro sesílání kouzel sice využívá kreslení run do vzduchu a la Black and White, ale jinak je nezvyklé a nešikovné. Během hry na vás dýchne atmosféra staříčkých dungeonů, a to zejména díky faktu, že se hra odehrává v podzemí a také proto, že v jejich rozsáhlých labirintech narazíte na stovky skrytých tlačítek a tajných chodeb. Nejen pro nostalgiky, kteří si chtějí posté pobrečet, že hry už nejsou, co bývaly, je určeno toto až na ovládání vynikající RPG Arx Fatalis. Chcete vyhrát konzolovou hru Ape of Escape, myš a gamepad, nebo dokonce konzoli PlayStation 2? Pak se soustřeďte na následující otázku. Za chvíli se octneme v intru jedné známé videohry. Jak zní její název? Za A Resident Evil, za B Medieval, nebo za C Silent Hill? Své odpovědi zasílejte na adresu Česká televize, Kavčí hory, Praha 4, 140 70 a nezapomeňte připsat heslo Game Page. Tak to je vše. Krátký čas vyhrazený našemu pořadu roztál jako sníh a mně nezbývá, než se s vámi rozloučit. Game Page.